Já vás zdravím, přátelé. Jsme na přelomu roku 2019-2020 a já bych se chtěl připojit se svým přáním do toho nového roku, aby jsme se dokázali postavit tomu, co nás čeká. Jestli rok 2020 přinese nějaké velké změny, to záleží asi na každém z nás. Tím, jak člověk roste, učí se a mění sebe, tak může měnit i svoje okolí. A já si myslím, že ta skutečná změna prochází skrze lidi, skrze občany, skrze naše vztahy a přátelství. Takže bych chtěl popřát vám i vašim blízkým do nového roku hodně optimismu, hodně síly měnit věci a víry, že společně tuhle českou zemi a i naše nejbližší okolí dokážeme změnit k lepšímu. Mějte se krásně a šťastný nový rok.